Měl jsi si něco silnějšího, vole. Já beru Němce. Já nechci vole vyhrávat jenom kvůli tomu, že si vedeš lamácký tým, ty vole. To mi přijde blbý. Ty pod můj úroveň. No už takhle dovyhrál. Deutschland, über alles, la, la. Ah, pardon. Ale jako, jestli prohraju, tak jako Adolf si mě podá, ale. přijede do Brna Einsatzgruppen a jsem v Kenurk. To teda. První střela. Sniper dvojka. Elite, nebo co to máš? Jo no. Pomůže. Já nic neříkám. Já nic neříkám, prostě to je zbytečný. Jo, tyhle, co to je za střelu, ty vole, lol. Já jsem si měl asi Francii. Oh, bože, ty vole, takový tři při... No, ty vole, to odrazil váš, tvůj hráč totiž, koukej, to ke mně přiletí úplně pomalinku. A ten brankař je po někde v háji. Ach jo. No jo. Nikdy jsem tě neměl rád. Jen abys věděl. No. Když jsem nechtěl, co pak říkal, to je škoda velká. Ale řekl bych, že to bylo něco negativního vůči mě. Ne, vůbec. Ještě tě minul. Proč? Jsem toho tvýho hráče, ne tebe. Tak jsi měl přihrát, ale... Ach jo. Jako psem to znám. To mi něco říká, to jméno. Dívej se na to, ale... Já to balím, já to vzdávám prostě. Normálně se mi začínají líbit. Ach jo. Tady nemá cenu uploadovat, ale se mi všichni vysmějou, já se jim nedivím. No, ne, to už jako fakt, no. Co ta Liga Fire? Ty vole. Teď asi o tom nemám mluvit, co? No to asi fakt ne, člověč. Teď na to není vhodná doba. On to prostě zachytí. To nebyl faul. To mu ukážu faul. Tohle. To je faul. A jo, pozor, ještě se hraje. Jsem to prostě střelí, tyhle. Kdo z mě ti těl, kde je ten puk? To je podražení. Tak útoku konzervat, trošku si přeměním s... Tyjo. Taktiku, chránit branku, jo, přesně tak. Všiml si, že na kostce je to? Evropská unie, jako vlajka. Tak jistě, že jo, stadion v Evropské unii, ne? Jo, dobrý. Aspoň toho prvního hráče se nemusel trefit. Tak ty vole, ten asi umře za chvilku, nejvykrvácí, no já nevím. Mimochodem jsou to NHL pravidla. Jeee. Jsou to NHL pravidla, jo? Jo. OK, tak nevykrvácí. Dobrý, no. To jsem zrovna nechtěl. Au, ty jsi zranil hráče, blbečku blbej, co děláš? Co je? Já to jsem ještě neviděl, super. To to dostal, víš to, tam ten se dostal tu střelu, tak potom by nevím, dostal. Zvedněte to hovno, zvedněte to hovno. Jak odchází, jak nemůže. Pojď. Mí zlomu kotíp. To bolelo. To je moje taktika, já jsem takový Čechov malej. No, tak brankaři, kryj se. Oni tě budou chtít zabít. Oh, gól! On se tak pomalu vrátil. Jo. Jako se ještě v přesilovce chlapče, Marcel Götz. Tady by mohli být i ti naši někteří, ne? Co přišli k Němcům. Ty čtyři hráči nebo kolik bylo. A vlastně to bylo v roce 2001, no, co o tom mluvili, takže pochybuji, že ještě hrajou. No. Zase simulant. Ej, to byla klička.
Dobře, golman. To byla dobrá klíčka mezi těma třema hráčema tam. A běž. Tyjo, 100% mazování pro Německo. To je jediný, co mě může těšit. No to jo, teda, ale to jako fakt. To mě zase vůbec netěší. Nechápu, proč jsem to nedokázal odpálit ten puk, ale dejme tomu. A u nich poslabení, u nich poslabení. Ježíš Maria, co dělá? To bylo zajímavý. Škoda. Máme přesilovku, tak něco děje. Ou. Ou. Yeah. To bylo málo prostoru před tou bránou. Co to je, ty vole? Mnohé si mysleli, že už vyhráli, vole, já. To bylo slabý. Au. Šturm! Jole. Tak mu seber ten puk, ne? Ne. Dobře, šturm. Kam jedeš? Aha. Jdeš dál, očividně. Klidně. Ježišmarja, ale puk jsem chtěl taky sebou. Tady ho máš. Zpátky. Ne. To bylo taktický, co? To bylo hodně taktický. Po mantinelu to je taková nahrávka. Jsi malem zlomil rameno o tu tyčku. Hanse, ne! Ne! Takovej tlak. Takovej tlak a ty dáš gól. Tak, teď zase uklidíme trošičku hru. Dva góly, to je hezký náskok. Nic takovýho, chlapče. Ale vlastně, prdne. Teď mě se trnulo, ježišmarja. Já jsem měl trošku klidně, jsem tam nezahrál. Jak vyhazuje hned. Tak vole, to už se nedostal do útočního pásma. Jo, hezky. Škoda. Hezká střela. Byla no, do diváku. Pro diváky, doslova. Tak to bude děsné. Kolik nás střelí? Já mám 12 střel a 101 gól. Ty máš, on má 50% úspěšnost, ten můj gólman, no je to možný. Je prostě dřevo. Němci nikdy neuměli bránit. Je se, jak mi tam projede zas. No, podržel, hezky. To víš, já to hraju takticky. Bo hezky, Němci nikdy neuměli bránit. Jo. Furt sami je Blitzkrieg a potom měli bránit a nic. Tyjo, první buli, co? Tak, tam máš puk, prosím. Já ho nechcu. Říkám, nechcu ho, co mi ho dáváš, prosím tě. Ty vole, on přihraje tam. Tak si nám ho nechceš. Prostě Wolf. Po to chrání veře. Ale nevadí. Co je, co mi neudělal? Takový no. Má další tyho proti němu. Jo, to bylo fakt skvělý vyhození. Jak ten brankář se k němu říkal. Ježišmarja, zase nemám puk. Ten jako psen je nějakej dobrý. Ale jak ty mi tam krásně projíždíš. Co to? Že takhle neprojel. To je za štiva. Aha. Ty mě furt? Puff.
Jeď! Golman! Pryč s tím! Jakkoliv! To jsem já mimochodem. Jo? Aha. Jsem nevěděl. To bylo schválně, si myslím. Jsi nevyučil toho, že jsi měl přečíslení 3-2. Jsi ti vrátil stres, ne? A jo, no. A ten by asi to stejně nestih. No ne, stál vlevo právě. Čekal. Tak se nedočkal, no. Bohužel. To bylo slabší. Ty vole, jak ta hokejka po té hlavě jenom to má. Nic takovýho. Ne? Ne. OK, teď to dáme. Ne, bully fakt ne. Norsko neumí bully, vůbec neví, o co go. Bully neznaj. Neznaj pojem bully. A aspoň ti ty góly dávaj. Bylo brutální. To je tady na 5 minut. To byla jenom moje na 5+ do konce. Bylo teda úplně hafo. Ale jsem tak stál, tak jsem prostě nemohl odolat. Jo. Narážím se zadu. To si prostě úplně říkalo o to. Ale jako hafo, no. Škoda. Aha. Ježišmarja, ten měl vyjet, vole, tak byť, než tak byli. Vím, co tak. Ne, nemám, jo. Yeah. Uf. Jo, škoda. Uf. Blbec. Aj. Ty vole, a já to nechápu, kam jel ta 20 zase. Prkná. Trochu to já nechápu celý zápas, kam moji hráči jezdí. Takže z toho si nic vůbec nedělej. Nebudu. Aha, to nevyhodím. Já jsem mohl jet spíš. Uf. Normálně ta umělá inteligence dělá líp, nebo líp brání než já, to je smutný už. Jeď! No podle. Já jdu ještě ven, tyjo. No. To začí, ty vole, to je evidentně nor. Bude Švéd normálně. Zůstane to v rodině. Skandinávii. OK. Sakra, já držím přihrávku, to je špatný. Tak moment. Pauza, jo? Jako fakt? Co dělá Fire? Máme ho zhruba tam? Ne. Budeme se ty tak jezdit. Au. Mhm. No fakt ta obrana dělá lepší obranou práci jak Fire. Aha, no to čivně nejde pauznout. Halo? No. Já už jsem tu. Já vím, já jsem ti nedával gól, ale museli jsme teďka se musíš potom kouknout na to, jak obrana je bez tebe úplně parádní, tyjo, nemohl jsem tam projít. To je spíš smutný hodně. No. Achievement unlocked, come at me bro. Co, dostal se achievement? Jo. Za to, já chci taky.
Lepší nic takového, to jenom já, když tady nejsem, tak dostávám achievementy. Já si, že jsi tady nebyl a, dostal, a nedostal z góla. Já ho prostě nedám. Já to prostě nedám. Jo. Vělo to, vělo to. Ale no tak. Já. Chceš ještě dát góla, že ve druhé třetině. Hm. Je mi to jasný. Ach jo. Hop. Víš, odráz koukej, já škoda. Jakože bys to odrazil od zadního mantinelu brankářovi do brusle a góle. Jo. Nutíte ke ztrátám ve středním pasmu, snažíte se utočit za bezpečnou. Musíte být agresivnější. Já bych rád. Střel jak já. Jo, jenže abych byl rád agresivnější. Třeba bych jít někoho trefil. Ale ono prostě... A soko. To píček jak paní. Viděl jsi to. Viděl jsi to. Už tam skákal, ale. Už to je divný, vole. Au. Chceš být nic agresivnější? Jo. Chceš být agresivnější, já budu taky agresivnější. On to natrefí do toho hráče. Klasika, no. Pepičku. Tak ho tam dej, prosím tě, ať mám klid. Ne, nedám. Ale dej. Pepičku. To nejde. Ah! Hm. Co to bylo s tou hokejkou tam ten můj? Tak, ale tvůj nemá helmu. A přitom hraje. Co je to za pravidla? Za NHL? Mhm. Tak to asi jo. No to nevím, jak to tam je. A u nás by musel ven, ne? Jo. Okamžitě. Příště přihraju. Ježišmarja, a tam nikdo není, chápeš to? Vlastně ani moc ne. Aha, jasně, koukej si na ten puk a potom poprvé se robí. Bože. Tam se byl agresivnější trochu. Jo, dobrý. Já se nepodrží. To mě trefilo bývo, to znamená, že za chvilku budu zaměřit. Nemám puk, tyvo, já nejsi všiml, že nemám puk. Ale nevím, že já puk. Jsme dopředu. Já, on tam není. On je až tam. Já nevím. Už jsem myslel, že bude. Aha. Hej. Oho. Mám mě. Dobrý, je to všechno. Jasnej. Není to trestný. Ty jsi jasnej. Nevím. Myslím, že jsi využitá přesilovka. No, máš 100% větší. Ježí. No, budu tím zase. Mhm, to je nejlepší úhel na střelu, fajn. Je. Bylo no. Počkej, co tady ty děláš? Co ty tady děláš? Máš bránit, vole. Bránění je pro máčky. Jo no, i v oslabení se pořád utočí. Ty vole, ne, ne. Že by 5-3, že by šance? Zala měl dát fajn správně, aby to nejde. Měl no. Ale mě dávej, jo. No a on se tady rozkřičel, to zvíře tady. 5-3, 50 sekund, ale tak. Možná si jednou vystřelím. S tím se dá něco udělat. Chápeš, že jsem to já, takže se vůbec nic nestane. A mě když teďka takhle vyhrou goly, no. Pepíčku, dost. Aha. Říkám, jestli vůbec nestane. Mi dáš gól, díle. Ne, škoda. Co říkám, že mi dáš ještě
A... Co je? Mě zase to zranil, hajk! No co? No tak jsi to trošku udělal taky kotou, no. Pepičku. Už by se asi nezvedl, tyjo, tak jak on letěl. Chudák. Říkám, taktika Čechovu. No Čechova. Ještě vyvoláme nějakou hromadnou bitku. Já se nechci být. Co je, vidíš, že Němci jsou hodní, ne? Aha. Ty zranili jenom dva hráče. Ne, to je poprvé, co jsem někomu takhle něco udělal. Dobrá teď. Škoda. Asko. Gól! Yes! Super. Co to je za brankář, že ty vole? No, on se zproměnil. Hej. Ale to fakt netuším, jak to tam prošlo, jako to se na to musím pojat. No. Z kameru zezadu to chtěl, no teď. Chtěl krásně, bum. Haha. No. No. Tak když jsme říkali o ten odraz od Brusle, tak máš to? Jo. Skoro, no. To bylo stejno. Cože Pittsburgo? Jsem asi se přesle. Vyrovnat ještě fajn, jak vidím. Snažím se o to. Snažím se o to, no. Když jsem tak levej, tak aspoň nějaká akce. A vem si 92% stejně. To je dobrý, to je celkem dobrý. To je víc než dobrý. No není, že jo. 93, na 93 je dobrý. Tak jsem to teda fakt nechtěl. Kdybys to nepoznal, tak jsem to fakt nechtěl. Aha, jasně. OK. Byla dobrá přihrávka. Mhm. Yeah! Dobrý no, ale vlastní. To zdával ty, ne, to video, jak jsi to tam takhle dal. To se mi ještě FNHL celkem dařilo, protože jsem to hrál chvíli. Teď už je to fakt zoufalý. Ty vole! Ok, to bude asi nějaká zrovna, jako možná. Pojď. Zabij ho! Škoda. Takže agresivní postavení na buly. Pojďme na to. Ok, taky tam něco dáme, ať taky vypadáme, že jsme profíci, takže koncentrace úplně 100% forček. Zámek pá strana, jasný, tak. A jdem. A zelená modrá, jo? Zelená 4. Ok. Jo, to je zase americký fotbal, no tak nevadí. Ale ještě bych musel vyrábuli. Tak pojďme do toho. Wolf. Ježíš Maria. To prostě nedal. Dívej se na to. Já jsem to měl nastřelit sakra teď. Je tam někdo. Pokuj ho. To nemělo být ono. Pojď. Všimni si, jak ty mě krásně projíždíš, takhle já bych v životě u tebe neprojel. No, tak to bylo na jiný. Jeď, Němče, z kopčáku. Před bránu to bylo takem nebezpečné. Bum. Aha, tam ještě jeden tvůj. Dobře. No! Děkuji. Yes. Ale už mi to přišlo vyrovnanější. Jo, sobáci. Takový 50. zápas už možná to bude po dvou třetinách 0-0. Máš aj výstřel.
No, já jsem měl 5 přesilovek, ani jednu neproměnil, ty máš 3 a bez proměnil, pěkné. Osobní souboje, ty vole, prý máš být agresivnější, vole, 19 a jenom 1. OK. I když ten Dragon byl docela haluslo. Jo. OK. Tak jo. Tak jo, no. Ten pojde, proč?